Už jsme to tady trošičku nakousli v úvodu, ale vrátíme se k tomu, že jste přeci jen trošičku kontroverzní osobou v tom smyslu, že celý život vaše kariéra spjatá ve slavistickém, což je ostatně dres, kterým se pyšníte i na titulní straně vaší autobiografie, které se taky ještě dostaneme, ale teď už dvě dekády trénujete fotbalistky pro změnu ve Spartě, tedy u týmu u hlavního nepřítele. Tak jak se to seběhlo? No, já bych neřekla kontroverzní osoba, ale je to asi tím, že vlastně v té Slavii jsem začínala, hrála jsem tam 20 let, potom jsem byla 10 let v Rakousku, po návratu jsem ještě hrála futsal, malej fotbal, no a dostala jsem nabídku jít trénovat na Podvinej mlýn, což mám kousek od rodiště ve Kbelích, žákyně. Protože jsem předtím trénovala kluky ve Kbelích, trénovala jsem v Satalicích kluky, tak to pro mě byla taková výzva, abych viděla, jak prostě rozdíl trénování holek a kluků. Takže jsem tam přišla na první trénink a musím říct, že se mi to zalíbilo a vlastně od roku 2003 trénuju mládež Sparty. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na kanálech O2 TV Sport.